Takže čau. Dneska se podíváme na video. Našel jsem nejvtipnější hru roku 2026. Jdeme na to. Taková celkem zajímavá hra a jmenuje se to My Zoo Voice a je to vlastně zoo, kde si dabujete všechny postavičky v té hře. Přišlo mi to docela vtipný, viděl jsem to u zahraničních streamerů. Tak jsem tu hru koupil a dneska si ji zahrajeme. Budu moc rád, když tohle videjko dokoukáte až do konce, protože by to aspoň trošičku oživilo ten channel. A taky když dáte like, odběr se zvonečkem a doufám, že to prostě bude fajn. Takže tady máme, počkej, takže tady jo. A teďko musím najít nějaký zvíře, který si budu dabovat, jo, nebo co? Počkej, brášku. Bude po mně, švískot. Find the hill. Počkej, tak kde je nějaký zvíře, more? Jo, počkej, tady. Už to máme. Floats just fine on the water. Takže, já se to chápu, tak kupujete zvířata, který vydělávají coiny, který si sami nadabujete, takže ovce bude říkat třeba ty špiňáku, jo? Chápu to dobře, doufám. Koupili jsme kačera, vole, tak schválně. A teď mi to bude fungovat. Enter name, kámo. Kámo, to vypadá jak ten divnej týpek pod mostem, kámo. V Ústí. MG kačer. Dělá takhle kačer, nebo jak, bráško, dělá kačer? Tak můžeme nechat, no. MG kačer už je tady. Click on animal to move it wherever you want. To nezní takhle. No nic. Počkej, dáme ho někam jinam, bráško, on tady bude. Tady musí, k vodě musí být. Počkej. A kde je nějaký další zvíře, bro? OK, čekej. Kačer tady podat. A to počkej, aha, to koupíme, aha. Ovečka. Koupil jsem ovci, chat. MG, ovce. Počkej, tak to úplně nechci vědět, co se tady bude dít za zvuky potom. Ale zajímavý by bylo, kdyby koupil hodně zvířat a dali je všechny dohromady. Úplně jako všechny, aby prošel a dělalo to všechno. Nedělej! Kámo, to je úplně angry ovce, bráško. Co tady je dál? Co to je? Koza? Kam jak koza? Kam ta nabourala do zdi. Ona mečí, ne? Takhle nějak, že jo? Jo, kámo, to je přesně originál, bráško, 1:1. 99,7% accuracy, bráško. To je originál, če. Get out! Počkej, co to, kámo? Tak to nic, kámo, tam nejdu už. Trefil jsem to, kámo, nebo netrefil, to je jedno. To co máme dál? Liška? Kam jak dělal liška, bráško? Kámo, tak to je hodně našvá, to bych udělal třeba. Hej, liška dělá úplně takový divný zvuk, ne? What does the fuck say? Liška dělá takový kámo divný takový zvuk, jako se směje, ne? Liška dělá kámo rin din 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 din. Jo tak, piškot. Bude po mně. Jo tak, piškot. Bude po mně. Chop. Udělal bych úplně něco podobného. Úplně. Bot. Bude po mně. Chobot. Bude po mně. Chobot. Bude po mně. Chobot. Nebudem řešit tu lišku, chat. Tučňák. Hej, co dělá tučňák? Dělá takový to. Takový to, kámo, takový to jak to, ne? Jak dělá tučňák, chat? Tučňák dělá takový to, ne? Takový ty divný zvuky. MG, tučňák. Pingu. Pingu. Jo, kámo. On už je v zimě. Co je, bráško? Počkej. Pingu. Kámo, takhle zní, když dabujou se ve hrách pingpongový míčky, tak pingu. No nic. Pingu. Čekej. Bude po mně. Chobot.
Bude po mně. Kobo. Kámo, tak to je jedno, bráško, co to je? Kámo, jak dělá tuleň? MG liška je úplně nejlepší. Kámo, tak tohle to je originál, ale gapa, víš co? Dáme si vitamínek a budeme tady tisíce let. Tam by se spíš hodilo prase, bráško. Pingu, vitamínek a budeme tady tisíce let. To zní úplně skvěle. Pingu, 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 pingu. Pojďte, bude po mně. Kobo. To nedávám, kámo, počkej, mě by zajímalo reálně. Kam až se můžeme dostat, vole, počkej, co to je? Lední medvěd, kámo. MG medvěd. Kámo, lední medvěd, bro. Tak to ne, bráško. Tohle je skvělý. Miluju tohle video, fakt miluju. Tak ten bude, tak to je spíš, kámo, co to je, brácho. To není medvěd. Pingu, pingu. Pingu, pingu. Dáme si vitamínek a budeme tady tisíce let. Pingu. Já miluju toho gapu. Pingu. Dobře, no. Tu lišku tak se nedává. To předěláme tu lišku. Teď tu lišku nedávám ještě víc. Dobře, bráško, je mi to úplně jedno. Pingu. Ten medvěd je crazy, kámo. Pingu. Kámo, tak ten medvěd, bráško, ten mě rozsekává. Kámo, tak to je moc ADHD, bráško, tohle. Co to je, to je los, kámo, nebo jak to je? Jelen? Ne, to není, to je los, ne? Nebo... Kámo, los, jako stírací los. To bych tam dal prostě točení mince, nebo to stírání. Nebo bych prostě udělal... Jelen, kámo. Co to je? MG Jelen? Nebo sop to je, nebo co to je, kámo? To je sop, že jo? MG sop. Ty vole, jak dělá sop, bráško. On dělá takový divný hluboký zvuk, že? Takový ale divoký chat, bráško, že jo? Takový vole, jakože takovou brikulovinu dělá, kámo. Takový yeah, něco takovýho dělá, jo? To nevím, no. Hej lidi, domluvíme se, že jak nadabuje každý zvíře, tak já ho nadabuju taky, ale jinak, jo? Gugu gaga. Ne, Gugu gaga. Tak pingu. Dáme si vitamin. Hej, kdyby dal toho medvěda vedle toho soba, nebo losa. A budeme tady tisíce let. To bych předělal, kámo, potom. Ten je nejvíc ten medvěd. To je hotovo, kámo. Nejlepší zóna na světě. Máme prachy, kámo, máme rakety, hele. Ty vole, papoušek, bráško. Kámo, co tam mám udělat? Co dáme chat na to? Dobrý den. Co máme dát? MG To bych udělal já prostě. Dobrý den. papoušek, co dáme chat? Co tam dáme chat? Jak dělá papoušek, co tam mám dát, brácho? Jak dělá papoušek, co tam mám dát, brácho? Počkej, to musí dát jinak. Jak dělá papoušek, co tam mám dát, brácho? Jak dělá papoušek, co tam mám dát, brácho? Jak dělá papoušek, co tam mám dát, brácho? Je vidět, že s MG Fitmanem jsme vůbec nevěděli, co dát do papouška. Jak dělá papoušek, co tam mám dát, brácho? Kámo, tak tohle je moc na mě dneska, bráško. Pingu. A budeme tady tisíce let. Kuku gaga. Dáme si vitamínek a budeme tady tisíce let. Pingu. Kámo, tohle je moc. Až jsem si z toho uslinknul, bráško, fuj. Kámo, tak tohle mi dává, tohle je těžký, tohle je moc těžký,
Plameňák, kámo, jak dělá plameňák? To je kuběnka, ty vole, bráško, to je hotovo. Jak dělá plameňák, borci? Já fakt nevím, bro. Já bych to udělal. Papoušek, co tam mám dát, brácho? Papoušek, co tam mám dát, brácho? Tak tohle je hotovo, kámo. Dáme si vitamínek. Gaga. Kámo, tak to je... Počkej, já tady musím nějak rozstřídit, bráško. Tak to je konec, kámo, tohle. Moudrá sova, kámo. Hej, já bych udělal bum, bum. Kámo, teď ta hučí voda dělá hů, ne, vole. Jo, to je... Kámo, ten plameňák je moc, bráško, to je hotovo. Orel. Nevím, bráško, co dělá. Kámo, to tak, to počkej, to nezjí... No já tě vidím, chlapče. No, to bych tam dal já. Jak orel, bráško, jak dělá orel, kámo? Ne, nedělá krávole, to dělá orel, to nedělá orel, kámo. Takhle dělá orel, ne? Hej, kdo tam napsal do chatu, že orel dělá krá? Takhle dělá orel, bro. Pingu, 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 pingu. Dáme si vitamínek a budeme tady tisíce let. Pingu. Gugu gaga. Dáme si vitamínek. Pingu, pingu. Ty vole, lev, kámo. Co s tím vymyslíme, kámo, s tím lvem? Takovej jsem lev, Hej, já bych tam dal. bráško. Fá. Tak ten je nebezpečný, kamaráde, toho potkat večer. Tak ti říkám, že Hej, ten lev je actually dobrý. Kamarád, tak to je kámo, tohle to je 99,9. To je, kámo, 99,9% accuracy, bro. Strám pryč, kámo, tady odsud. Kámo, jak dělá nosorožec, kámo? Fá. Jak mám napodobit nosorožce, kámo? Moto. Bum, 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 bum. Tak bych ho udělal já. Moto. A já, papoušek, co tam mám dát, brácho? Hotovo, borci, tak tady to nevím, až tam bude víc zvířat, tak nevím, co budu dělat. Pingu. Dáme si vitamínek a budeme tady tisíce let. Gugu gaga. Dáme si vitamínek. Moto byl hroz, je jedno. Pingu. Ten medvěd. Pingu. To je hotovo, kámo, počkej. Ty vole, slon, bráško. Teda ho plíte. Já bych udělal... Nevím proč, ale... Prostě asi chrlí vodu. Nebo... z té hadice. Chobotu. Jo, to je to. To je slon z ústavu, kámo. To je slon z ústavu, bro. Tohle jsme my ve třídě v pátek. No nic. Toho někdo táza ocasne. Bráško, to je slon, co ti... A kámo, to je docela dobrý, vole. To neříkej mi, bráško, že není. To je dobrý, kámo, to je dobrý. To je pohoda, kámo. Papoušek, co tam mám dát? Kámo, to je moc ADHD dneska, borci, já jsem nechtěl takhle být ADHD dneska. Pingu.
Já jsem nikdy neřekl, že mu ty peníze nevrátím, já mu je nevrátím. Já jsem nikdy neřekl, že mu ty peníze nevrátím, já mu je nevrátím. Pingu, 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 pingu. Já jsem nikdy neřekl, že mu ty peníze nevrátím, já mu je nevrátím. Hej, to tam úplně to rozsekává, úplně. Tak jo, máme prašule na další zvířátka, čet, tady máme dál. Tady vidíme, kolik to vydělává za vteřinu, čet. Medvěd, MG Media. Tak máme medvěda, máme už i polárního medvěda, kámo. Co tam dáme, čet, za zvuk? Brum, brum, brum. Brum, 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 brum. Čoko, co s ním brá? Já bych tam dal brum, brum, brum. Já bych chtěla, aby zněl jako auto. No nic, prostě. Ažko mám dělat. Co to je? Tygr. Ne, sorry. Já bych tam dal... Brum, brum, brum. OK, dobře, no. Brum, brum, brum. Moto, moto. Moto, moto. Já popoušej, co tam mám dělat, brácho? Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Brum. Fakt to nic, bráško. Prostě z toho poblil málem. Hypo, tohle je moto, moto, kámo. Tohle je moto, moto, kámo. MG moto, moto, tady to je moto, moto, chat. Moto, moto. Moto, moto. Co s tím tady s tím, kámo? Co mám dělat tady s tím borci, s tím nosorožcem? Jak mám udělat? Fá! Fá! Ten tygr. MG Fitmane, můžeš s tím přestat točit, aby z toho ten tygr nepoblil. Pingu. Já jsem nikdy neřekl, že mu ty peníze nevrátím, já mu je nevrátím. Kolik tady těch zvířat, bro? Gorila? Ten MG Fitman. Borci, 100% accuracy, kámo. 100% accuracy, kamaráde. Tam není rozdíl, kamaráde. Tohleto je 100% čistá, přírodní, nefalšovaná gorila, kámo. A bude se jmenovat, vole, bráško, AMG Fitman, protože to jsem prostě já. Jo, bráško, 1:1, kámo, 100% accuracy. Úplně. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. To jsem tady já, kámo, velitel. Brum, brum. Nemám peníze, kámo. Mé. To je hotovo, kámo. Moto, moto. Ty vole. Velitel Fitman. Já popoušej, co tam mám dělat, brácho? Kámo, Kung Fu Panda, bráško. Kung Fu, jak já panda, kámo. Kung Fu. Kung Fu. Tak já nevím, bráško, co jinýho, vole. Nikdy mi se mě napadlo, kámo. Ga. Gugu gaga. Gugu. Kde je ta panda, vidíte ji? Borci, tohle je vaše paní učitelka. Vaše paní učitelka jde do vaší třídy ve škole. Tohle je vaše třída. Naprosto souhlasím. Naprosto. Jenomže ta učitelka není takhle happy jako tato postavička. Kámo, nechci už ty vole, bráško, kolik tady ještě zvířat. Kámo, to je pát tvůj pen, ty vole, tohleto, bráško, slot. Jak dělá chat lenochod. Peníze nevrátím, já mu je nevrátím. Žába. Vák. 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 Kámo, tak tohle je hotovo, borci. Mé.
Pes. Kámo, jestli mě někdo poslouchá venku, bráško, nebo sousedí mě poslouchají. Kámo, jestli mě poslouchají. No nic, kámo, to bych na tu zavolal ústav. Takže naši školu. No nic. No, Brovnie, co to je? MG Brovnie. To je nějaká rasa? No, sorry, já se nevyznám. Sousedí u této hry. Tak jestli doteď si mysleli, že jsem magor, tak podle mě teď jsem úplnej magor, kámo. Fakt reálně, borci. Jestli si doteď mysleli, že jsem magor, tak potomhle jsem úplně. Povdeš nakoupit večer, protože nemáš nic k večeři a najednou slyšíš sousedovic dveří. Nevím, co jsem si myslel. Fakt jako nebyly by to samé dobré věci. Uvu! Kámo, tak to je strašný, vole. Kámo, to je blázinec, tohle, co se tady děje. Gugu gaga. Borci, pozor, hold on, wait a minute. Já vybírám vstupný, kámo, do této zoo, bráško. Zoo nejsou zdarma, kamaráde. Hej, tohle videjko mě extrémně bavilo. Takže Kámo, do této zoo, bráško. OK, zmílil jsem se, nemáme konec. Ještě nám tady MG Fitman představí exkurzi. Jdeš pryč, bro. Kámo, jak dělá zajíc? To je kafu, kámo. Jak dělá kafu? A kluci, je to lepší takhle, anebo takhle? A kluci, je to lepší Tohohle králíka bych vzal a umlátil. takhle, anebo takhle? Proč je v zimě, vole, kafu? Je to lepší takhle, anebo takhle? A kluci, je to lepší takhle, anebo takhle? Pěk zní jak zasekaný je. Kuba vajíčko, postava raketoplán. Kuba vajíčko, postava raketoplán. Kuň, ty vole. O to se kezdá švýskej konino, lehni! O to se Já jsem to tak hrozně věděl, že tohle kezdá švýskej konino, lehni! Bude si tohle Jarda Kotlár i ty zuby, čum. Čum, bráško. O to se kezdá švýskej konino, lehni! Hej, to je reálně. Kámo, tak tenhle je úplně zatím nejlepší, podle mě. Kámo, to je jedna ku jedný Jarda Kotlár. Čau, Kotlár. O to se kezdá švýskej konino, lehni! Jo, sorry, bráško. Kuba vajíčko, postava raketoplán. Co to je? Borci. Dává mi to moc. Postava raketoplán. Kdo to je tohleto? Jmenuji se Bigge a vítám vás u dnešního videa. Hej, mě extrémně baví, jak přemýšlel na začátku toho videa, jaký zvíře dělá jaký zvuk. A teď. Prostě otoce kezdí ty koni na švýskej. No, prostě MG Fitman. Tu už máme všechny zvířata, borci. No nic, chat. Co to jako dělá, ty lokace? Jo, počkej, tam když dáš ty zvířata, jak zní jinak, borci. Já jsem nikdy neřekl, že mu ty peníze Tady je na dobrým uvážení, jakoby skončit. Zakončili jsme to Biggem a prostě... Tak jo. Fitmane, další takovýhle funny hry, bylo to úplně skvělý. No, a jestli budete chtít, tak si můžeme dát i naše co nejbizarnější hru. Tak to bude příště. Tak, čau.